podařila se mi jedna neskutečná věc. Našel jsem si tady Aylen. Aylen, hi. Hi. A Aylen se rozhodla, že vyzkouší našeho Alana, protože my v něm trávíme spousty kilometrů a vlastně potřebujeme takovou reflexi na naše hodnocení. Aylen, please, okay. Here. Masáž. Oh. Judita. Yes, yes. Prosím, Mara, yes, užijte yes, si to. Měli bychom se připravit na výjimečnou situaci, kdybychom třeba měli defekt, i když si dvě pneumatiky na Tiguanu vezeme na střeše. Našli jsme pneuservis a jdeme se zeptat, jestli by měli náhradní pneumatiky a kolik by stály. Guma. Je zajímavý, že tady hned vedle pneumatik se krájí maso v potravinách. Mají zimní dvě živnosti, pneuservis a potraviny. Tady žijí dobří lidé, takže si tu nálepku jednoznačně zaslouží. Metan. Děkujeme. Metan. Nafta, diesel. Je to taková místní specialita, pro Evropany dost těžká. To znamená, nafta je prostě benzín a diesel je nafta. Ale nejhorší na tom je to, že náš Tiguan má na nádrži napsáno nafta a na víčku diesel. A místní jsou z toho dost zmatení. Tady jsme právě teď sem, přijíždíme do tohohle města. No a tady z ničeho nic pár kilometrů před bivakem vzniklo díky podnikavosti zdejších lidí asi 10 nebo 15 v uvozovkách myček najednou. Ale musí se dohodnout na dobré ceně. To je moje crew tady z Argentiny. Další horký likvidační den je za námi, ale nebojte se, za chvilku se spolu podíváme do Bolívie a tam to bude vypadat úplně jinak. Teploty budou atakovat bod mrazu. Podívejte se i příště.